na monočáru, Jakub bude uprostřed a Kuba tady výborně bude tady. Tak, Jakube, tady, a Adame, kousíček, tady třeba, jak je ten, který je napsán. Jo? Tak, stačí, super. Použijte dodatky na monočáru a kluci, vaším úkolem je, až to odstartuje, doválet pneumatiku na modrou čáru, dotknout se nohou modré čáry a zpátky, dotknout se modré čáry, tam a zpátky. Takže dvakrát, jo? Kdybyste to popletli, nebojte, já vám budu říkat. Tak, jste připraveni? První cenou je tablet plus stolní hokej kometa, druhou cenou satelitní zabezpečení plus stolní hokej kometa, třetí cenou benzín za 2000 plus stolní hokej kometa. Ceny par excellence. Připraveni? Publikum taky? Odpočítáme 3, 2, 1, start! A utálíme a válíme. Hezky, Jakub. Hezky, zabrzdíme a zpátky. Zpátky. Tak, Áďa jde pomalu a důkladně. Tady Kuba na druhém místě. Pánové, kutálíme a ještě jednou. Výborný. Tady je první místo, přátelé, to je mistr. Tady to jde perfektně. Jakub číslo 1. Kubovice Zulahota. Nevadí tak a v dresu Vojty Němce. Pomůžeme i publiku. Toto vypadá, že je dnes směru vykonný. Kuba první, Neváleč a vítěz! Super! Tady bude druhé místo pro Kubíka Kubovoju, nebo je super i pro Kubíka super. Druhé místo a Kuba. Tak a na třetím místě pneumatiku doma